Kamera, klapka. Kamera, klapka, akce. Akce poprvé. Nás zdravím, dobrý den. Víš co, no tak jsme tady, aby jsme vám ukázali, no pokus, no jako, chceme vám ukázat, chceme z toho udělat, vole, to piči. Ale nebyli. No prostě, zkrátka, úplně jednoduše, a já vám ukážem v následujících videích, nevím, jak se snažíme postavit tady z tohoto peklo stroja, jako to požárný stroj, jak se snažíme z toho udělat nějaký jako amatérský závodák, prostě, no. Bude to takový prostě celoživotní sen, to byl, a každým dnem, co jsme se k tomu přibližovali, tak jsme fakt už jako nenastavení, takže asi se to fakt povede. Auto tady je, my tu sedíme a natáčíme pro vás dobrý content, co myslím, nebo začínající content. Škoda, že jsi dobrý. Začínající prostě... Prostě random content, prostě je to pro určenou nějakou kategorii lidí, které to bude bavit a doufáme, že vás to bude bavit. A prostě je to... Nazvali jsme to tak, že to je start nové životní etapy. To je prostě asi jakoby jedna věta, která bude všechno vystihovat. Jako totálně všechno. Já s tím naprosto souhlasím. Auto jsme koupili ve čtvrtek, šlo to parádně, jako tak, že třeba 2-3 roky nejsem nemocný, ani trochu, ani nic, a teď ve čtvrtek přijede auto a já ve čtvrtek večer nemocný, takže bomba, ale i tak nemoc není překážka, auto už je vevnitř rozebrané, závada najítá, snad jediná. Koupil vlastně si, že tam je špatné turbo, to hulí z výfuku a šíje tam olej z výfuku. Závada najítá, snad to bude jediná závada, protože nejde tam ani kapka oleja, takže už snad to nebude zadřené, ale typek říkal, že mu to fuklo, tak už o tom nejezdil, že toto nic, jenom tak uvidíme. Turbo jsme vlastně ten večer ještě oddělali. No, ještě v ten den se to auto natáhlo dovnitřku, vlastně vytáhlo se turbo, podívalo se na něho, něco si asi páplo, tady máte záběry, jak to turbo vypadá, a zepřilo něco páplo, zádu se nás ulovilo. Jakože poprvé, když jsme jako řekli, že tam teda vytáhnout, tak jsme se vlastně báli, jakoby, jak to fakt bude až úplně v totálu. A vytáhli jsme to a spapadlo to hodně. Turbičko si něco jako zažilo asi. Něco si spáplo, něco. A jak řekl pan kupující, no jeho kamarád, měl každé auto, furt turbo, všude turbo, na každém autě turbo. Kamarádi taky, Peugeot turbo, všechno turbo. Všechno mají turbo. Ale byli to dobrý týpci. Jo, byl to férový. Chovali se velmi slušně, prostě s přístupem. Šli podle našich podmínek, jako přistoupili na naše podmínky, byli s tím úplně v pohodě, jakoby. Jo. Neměli žádný problém s tím, že nám to auto tady dovezli, jeli asi 5 hodin cesty? 300-400 kiláků, něco takového. S tím, že samozřejmě za případek, že to auto původně mělo stát 15 000, s tím, že si pro něho aj dojedem, a on potom to bylo také zblavé, protože než se hnat, že odtahovku nebo řidiča, co má řidičák, že napodval a jeho auto utáhne, kolik má 1,8 tuny. A tak se na také řidiča, co má řidičák na Ečko, že jo, auto, co mu to utáhne, tak stejně i s tím, i když jsme spočítali na tu naftu, a i pošťání, že jo, buď už odtahovky, nebo toho podválu, tak by to vlastně stejně vyšlo nějak tak, jak jsme to koupili, kvůli to teda za 20 000, že nám tady dovezl. A to takové auto je úplně jako, že máme za pusy. Jako má to vady samozřejmě, turbo, že jo, ty ale Prahy, pičoviny, jako je to porazné, že jo, tak máme dílnu, máme prostor, kde to dělat, máme na to lidi, což je vlastně celá moje rodina, takže jako máme toto, no, máme to štěstí, že máme ty prostě prostory a máme kde to dělat. A máme prostě tak celkově taky přístup prostě k tomu, že to nemusíme montovat v garáži na Hevero, který máme zvedák, prostě jen ještě další 3. Takže máme na to prostě prostory, máme kde to dělat. Máme na to hlavně čas. Máme na to, jsme mladí, bezdětní, máme na to čas. Takže jak tak říkají ten týpek. Já nevím, děcka, já se s tím hraju a bylo by to. Jako fakt
řekli jsme, že to do toho bude tam teďka všechno první, poslední. Snad to vyjde všechno. Ale jak už jste viděli, tak interiér jsme vlastně včera vydělali. No to nevidíte, to bude video až potom, to je vlastně pro první video, ale uvidíte, jak jsme vytahovali interiér. Jak jsme vytahovali. Všechno, no, celý komplet interiér, prostě všechno. Pak jsme tam ještě... Je jeden jediný problém, který úplně ty nedváděli na to hodinu a půl, což uvidíte, tak můžete nám klidně napsat do komentářů, že jsme retardí, protože... A nakonec jsme zjistili, že to vlastně se ani nemusí dodělávat, takže jsme se asi vybali úplně zbytečně. Třeba hodinu a půl to mohlo být. Můžete napsat do komentářů, vy jste retardí. Jo, to... Naprosto... Naprosto to pochopíme. Jo, budeme s tím naprosto soucítit a naprosto to respektovat. Takže jako... No, to nás to můžeme to říct, co jsme jako končí, že to jste jako stejně lidí, ale dáme jako lík. Dávali jsme zadní sedačky a mysleli jsme si, že počítali jsme, že by se jako neskušení, že jo, jako máme tak toto, ale já studuju elektrikáře a ten studuje mechanika je v prváku, takže to je taky ještě hovnový, víme o tom základy, prostě že jo, taky tu hledáme Araby na YouTube, jak to sundat, takže to tak potom dopadá a teď jsme ani negooglili, teď jsme prostě jeli, viděli jsme šroubky, tak jsme je sundávali. A byla chyba, že jsme negooglili. Byla to chyba, protože jsme mysleli, že ty 2000 hraní, co jsou vzadu, tak je potřeba na sundání sedačky a ty vlastně na pásy, které my stejně nepotřebujeme, které si odřízneme. Takže s tím, že jeden jsme udělali a ten druhý jsme strhli. Jo? A pak jsme tam vařili, přivařovali a nešlo nám to. A pak nám náš servisman, co se na to vyzná, má toto, ví, jakou už o co jde, už taky neví všecko, taky se učí, ale už má nějaké ty větší základy než my. A nám řekl, že vlastně, že jsme kokoti, proč vlastně děláváme. A řekl nám to až potom, co to 4krát zkusil svařit. Jo. Auto začalo hořet, asi částečí. Asi. Ale potom dělal jakoby hrozně chytrého, protože jsme vlastně kokoti, ale 4krát to zkušel svařovat a pak mu vlastně došlo, že to... Ale... Taky nemusel. Taky nemusel, no. Ale jakože viděli jsme to, potřebujeme to ještě vyčistit pořádně všechno. Je to katastrofa, tam jakože mě fakt zajímalo, co tam vozili. To byla pojízdná bude pro psy. A ti psi ještě tam seděli a měli tak vajbla, prostě ale kurili si. A ještě jsme našli, když jsme vytohli tu turbo, tak zase tak vajblu v úkrupa. Tak jako nastrčený, asi za případek to bylo, nevím. No, ale ať bychom se dostali k té hlavní podstatě. Jak vidíte, jedná se o... To jsme jako celou neřekli, co to je za auto. Jedná se o 5kového Golfa s motorizací 1.9 TDI. To není Škodovka? To je Mercedes. Jedná se o 5kového Golfa s motorizací 1.9 TDI, 77 kW, je to 4kolka, což říkám za 20 000, 5kového Golfa ve 4kole, jenom říkám, že třeba motor není toto kusný, zadřený. Což si myslím, že by neměl být jako toto, že ale tak přinejmenším se koupili motor, naštěstí je to taky ten úplně klasický, taky zákazka 1.9, myslím, motory myslím BKC, něco takového, už vidím. Abych nekrycal. No, je to napsané, ne? Na tom štítku. Jo, BKC, no, je to motor BKC, takže je to vlastně ten úplně klasický základní motor, co je ve většině 1.9, no to jsou jako většina, co to ty 1.9, tak doufám, že taky sám teda, že je normálně běžný motor, já říkám hovno vím, já říkám, já prodávám, co dostávám, takže... Myslím si, že to není ten klasický, protože to by si ho nechtěl brát. To je nějaký tady jináčí, to by se nechtěl brát. On to má stejný. On to nemá VKC. Má, právě že má. On právě říkal, že jak to hodíme na půdu, tak si rozebere díly z toho a říkal, že to je úplně svým motor, to nešel kontrolovat. Chtěl si tam přehodit převodovku 4 kW, opravdu 5 kW, ale nedošlo mu, že to je vlastně 4 kolka, takže stejně s tím hovnou já bych musel přidat celé na 4 kolku, takže tak. Vlastně je to myslím jak servisí. Hlavně byl ještě mazec to, že vlastně, když jsme hledali to auto, tak Pavel hodil jakože inzeráty, že hledá nějaký sedan nebo hatchback. Jo, 4x4. 2 týdny v kuse, minimálně. Protože jsme si prostě řekli, Pavel měl 18 let. Pavel měl 18,
jsem si řekl, že teďka už prostě jinak tak vydělávám, to jako 6 studiů, že jo, ale mám teďka týden praxe, při kterých si vydělávám, takže už to si mám, na nějaký ten drobák vydělávám, tak jsme řekli, že prostě jako chtěli jsme to dlouho, bylo to dlouho v plánu, prostě koupit auto, dělat z něho, no, my jsme chtěli prostě strašně mluvit rally, jezdí mají ty online závody na tom, na simulátoru doma každý simulátor postavený. A tak jsme si tak to dělal furt smenách, tak jezdili na rally se dívat a toto VSS, mám sleduju všecko na internetu, v létě jedu na Estonsko, Finsko se podívat, takže by mohli, doufám, že to padne, ale mám být o prázdninách v zahraničí, pracovat, a tu peníze ne, do pekáča a uvidíme, jak to všechno padne, ale no, já jsem to zakázal, když se skončil, co jsem chtěl říct. Jo, 2 týdny, tak jsme si prostě řekli, že jdem do toho, seženeme auto, budeme dělat. A tak jsme třeba 2 týdny, a už si nejvíc, prostě každý den, dennodenně, každý jeden platformu, Vazoš, CZ, SK, Polsko, Mobile.de, ze zahraničí jsme to nechtěli vozit, to byly ještě poslední možnosti, ale Česko, Slovensko, to bylo podnět, že jsme kušli do hranic, Česko, Slovensko, Marketplace, toto všechno, tak jsme jeli, S-Bazar, taky všechno, co jak jsou tak ty bazy, tak jsme jeli, hledali jsme prostě 4x4. No, já se můžeme šla i na mmino.cz. Koho? Na mmino.cz. Prostě tam nějaké Mimino neprodává auto. Ale největší, já jsem se chtěl dostat k tomu, že největší moc to, že my jsme napsali tomu borcovi, ale ten borec se ozval nám vlastně, že viděl náš inzerát, že chceme na nějaký jako závodní projekt, tak nám poslal fotky a už se to nějak domluvilo, že prostě nenašli jsme my to auto, ale ten borec našel prostě nás, takže to bylo taky osud. Protože po těch 2 týdnech toho každodenního hledání, fakt ve škole, po škole, furt šli jsme vždycky po škole, jsme přijeli, sedli jsme, hledali jsme auta. Tak už jsem dostal potom nerva, hodil jsem na Bazoš a na Marketplace jsem hodil prostě koupím 4x4 sedan nebo hatchback na závodní projekt, jo, může to být nějaká menší závada, že jo, nejlíp, aby to bylo pojízdné, ale může být nějaká menší závada. Hrez, s tím se počítá, že jeden low budget, takže se dá low budget, nějaké takové auto bez hrzy je téměř nereálné, určitě to jde, všechno se dá, ale bylo by to ještě, to bychom ještě hledali tak ještě půl roku. Tak jsem hodil ten inzerát a týpek, já nevím, jestli možná ještě ve stejném dní nebo den potom, tak jo, mě napsal prostě na ten Marketplace, že toto, že není sice, ještě jsem mal jako z okolí našeho kraju už nejlíp, tak jsem napsal první, co bylo zdravím, omlouvám se, nejsem z okolí, ale mám pro vás 5 Golfa 9. To tak nahodil do fotky, poslal. Vlastně úplně do prvního auta, které jsme chtěli mít, tak bylo Subaru Just 4x4. Jo, to jsem našel jedno za 12 000, ale s tím, že to mělo, ono fakt bylo pěkné, jako bylo dobré toto všecko, ale mělo uhnitou nápravu. Jakože normálně držák nápravy na předním pravém kole, myslím, to bylo úplně uhnité, tam byla prostě jako mezera mezi tím a to jsem jako to spravit dá, že? Ale nemá to cenu 10 000 pro nás, jako tak to by vyšlo vezné peníze, že za ty opravy, co tam byly, hlavně by to nikdy nebylo tak pevné, jak to bylo v tom originále, takže bylo to mě zamrzelo, to je fakt malé auto, 4x4, dobrý motor, lehké to jak svině. To by letělo brutálně by to letělo, ale bohužel. A potom vlastně Subaru Just to bylo všechno už pryč, anebo to bylo drahé. Takže to jsme to nějak to ještě byl v plánu Swift, což je vlastně úplně identické auto, Subaru Just Suzuki Swift, je to druhá třetí generace, jo. Tak to bylo ještě taky v plánu a to jsem potom zjistil, že to vlastně, že ten Swift se dělal v čtyřkolce. A to my jsme chtěli prostě 4kolku. Jako říkáš, že si když nenajde, tak právě i do té 4kolky, na které je, ale pak jsem tady zjevil tady na Škarpič. No, už jako jak jsme byli už po těch 2 týdnech úplně už jako skoro už úplně znechucení těma inzerátama, že jsem se fakt přestal bavit. A fakt jsme prostě říkali, že prostě musíme jít touto. Tak už jsme fakt uvažovali s tím, že půjdeme do té 4kolky. Ale pak zase jsme říkali, jaké jsou výhody, nevýhody. A vlastně jsme našli, že ta 4kolka prostě bude fakt nejvíc ideální a radši budeme hledat o týden díl 4kolku, než koupit prostě 4kolku a nebylo by to ono, prostě tu 4kolku se ukážete líp, máte prostě je tam fakt hodně věcí, na kterých jsou výhody. Ohledně té 4kolky, jakože vzhled auta, tyto věci jako neřeším, ale přímo jako ta 4kolka je prostě takto lepší, si myslím. Jo. Já skrz to závodění potom, když
máme parazity, že jo, amatérské závody a tak to, že ta čtyřkolka. Já nesnáším například kolce, když prostě říkala, máš ten understeer, ti to prostě zatočí a jdeš. Tady ta čtyřkolka, no jak když aj jemně rukáv, tak tě to potom trošku vysune. Ještě bych to bylo nejlepší, je to, že jo, Haldex, tak buď se tam dá záslepka, to je full time styká čtyřka, anebo se tam dá ten Haldex, jak se jmenuje. Haldex controller, to chceme, Haldex controller. Jo, tak jsem se podíval, zjistil jsem, kolik ten Haldex controller a od Ecomasteru 10 000. Ale od Ecomasteru, že? Ale no, je to nejspolehlivější do toho všechno, to jo, ale tu vidíme, najdeme zkusíme. Záslepka bude úplně nejlepší a nejvhodnější ze všeho. Jo, ale ten Haldex controller by bylo dobrý, že potom si nastaví, že když třeba první vážky dáš tam prostě víc zadek, vole. Jako jo. Co tam počítám na ty Haldex controllerem si nastavíš, kolik chceš, jakože, když si třeba pár napadne, tak prostě já třeba 70 na 30, víc bude hrabat zadek a víš co. Uděláš to do rukou. To prej nejde, jsem zaptal, to prej nejde. Ale to naprdel, vole. Ne, jako. Já už jo. Vajba. Já bych to zaslepil, jako, a protože, kámo, vlastně tu čtyřku to roztočí na místě. Jo. Ty pneumatiky sice to bude záhul. Právě, je tam právě strašně spotřebný materiál, brzdy, gumy, všecko, motor. No, to jakože... Je tam pár mladě antilak a to budu dost trpí. Na dieselu prej ne tolik, ale trpí to prej docela dost na to, takže tam to bude muset často nasit tu ruku. Naštěstí na tu 1.9 není až jako, že by to byla nějaká rarita, nebo že by toho bylo málo, takže to je dobré, koupíme ostáv dopředu a bude to. No, takže my jsme se s vámi chtěli rozlučit pro dnešní video. Vidíme se zase příště. To bude tak všechno. No, sledujte cestu, bude to zajímavé, myslím si, že to bude i vtipné. A uvidíme prostě, jak to bude probíhat, co se z toho vyklube. Odebírajte, lajkujte, komentujte, jste dementi a sdílejte. sdílejte. Čus.